televize Nova uvádí Kocour v botách. Tak co, Hansi, už zase sníš? Ne, přemýšlím. A o čem pak, Hansi? Že budeš jednou mlynářem? Nebo povozníkem? A nebo dokonce princem s princeznou? Že štěstí leží na zemi a stačí ho jen zvednout? Jo, jo, nechte mě. My známe ty tvoje sny, Hansi. Nic neznáte. Jen sni dál, Hansi. Doba je zlá. Ale nezapomeň, že pro své sny musíš i něco udělat. Tak, do práce. Abaddon na svoje daně nečeká. No právě. Ne. Tady nám sny nepomůžou. Snění pravda není, Hansi. Co, sakra. Obče? Mouku musíte prodat. Abaddon chce svoje daně. Lež klidně, otče, prosím. Se mnou je konec, chlapci moji. Takhle nemluv. Co jsme si vždycky říkali? Budeme držet při Budeme sobě. Budeme držet při sobě. Ano. Dětictví. Otče, nesmíš umřít. Hermane, ty dostaneš mlýn. Buď dobrý mlynář. Ano. A ty, Huberte, ty dostaneš osla. Starej se o něj dobře. Spolehni se, otče. Slibuju. A Hansi? Co dostanu já? Ty dostaneš kocoura. Kocoura? Ano. Kocoura. Snění. Co jiného mi zbývá? Dopadl jsem nejhůř. Herman může aspoň mlít. Hubert jezdit na oslu a já? Co já si počnu s tebou, kocoure? Nechám si z tvé kůže udělat palčáky. Aspoň mi nebude zima. Minkusi, kocourku, snění pravda není. A tohle je skutečný život. Svatá pravda, Hansi, ale zabíjet mě nemusíš. Kocourku, ty mluvíš? Přece bys mě nezabil kvůli páru palčáků z mé kůže. Radši mi dej udělat parádní holinky. Holinky? Pro tebe? Abych se nemusel stydět vyjít mezi lidi. Pak ti bude brzy pomoženo. Ty mi chceš pomoct? A já mám vyhodit svoje poslední peníze z okna? Za holinky pro kocoura? Myslíš, že jsem hlupák? Dej mi pokoj. Hansi, já vím, o čem mluvím. Štěstí leží opravdu na zemi. Musíš mi jen věřit.
Co si teď říkám? Boty, botky, botičky. A teď, Minkusi? Minkusi? Tak co tomu říkáš? Salimonami! Podívej se na ty boty. Z brusu nové botky. Prvotřídní práce. Prvotřídní investice. Jedinečný kup a la bonheur. Štípni mě. Au, ala, co? A la bonheur. To je francouzsky a znamená to bravo. Francouzsky se mluví u dvora, cher ami. Poslyš, dobře si udělal, že se zařídil mojí geniální radou. Jo. Až bratrům řeknu, co jsem udělal. Tvoji bratři budou žasnout nad tebou, nad námi. A tohle? Co děláš? Chop se toho, co je po ruce. A teď uhni mi srsty, se lupé. Jak říkal můj neboštík dědeček, v máji jsou všechny listy zelené a všechny, no, mlináři? Kočky kurážné? Kocouři, mlinaříku, kocouři! Ani se odsud nehni. Au revoir! Viděl jsi to, Hansi? Toho ve vysokých botách? Nic jsem neviděl. A květiny. Copak zdejší lidé už nemilují svého laskavého a dobrotivého pána? Naopak, velký Abadone, ale lidé už nevydrží v tvé blízkosti. Chci říct, nevydrží takové blaho. Proč jsou lidé tak neposlušní? Proč poslouchají teprve, když je proměníme v psy? Co myslíte? Nejsem příliš krásný pro tyhle venkovany? Krásný je náš Abadon! Jste překrásný! To stačí. Kdo je dnes na řadě? Mlinář! Jdu k nám! Mysleli jsme, že jsi utekl. Otevřete! Ovar, bůček, špek, otevři se hned!
Co se tady válíte? Vstávat! Pijavice! Vyděrači! Který z vás je mlýná? Náš otec je mrtvý. Zemřel před 3 dny. A vy ho máte na svědomí, ty vaše zatracený daně! On si jen tak umřel? A nepodal si žádost? Nepoprosil dobrotivého a laskavého Abadona o dovolení? A ještě nezaplatil daně? Supové, lupiči! Buď stále, sakra! Tak on je buřič ten mladý. Chce na psí káru? Místo otce? Tak mě začarujte. To ne, Hans, nejmladšího ne. Dejte nám ještě trochu času. Zaplatíme vám příště. Nemám z vás strach. Drze štěně. Zajímavé. Příště si na řadě ty. Ale aby ses naučil třást a poznal strach, tak dnes si odvedu... Eni Benny D, kdo se mnou jde? Ty. Čáry, máry, kožíšek, a tě z tebe voříš. Zapanáčkuj. Vida. A teď, protože jsem vládce milostivý. Vládce milostivý. Jsi milostivý, velký Abadone. Milostivý jako nic a nikdo. Jen proto vás dva dnes ušetřím. Ale při příští návštěvě udělám z tebe jezevčíka a z tebe mopslíka. Huberte! Není dnes nádherný den, děvenko? Je, otče. Ale ty vypadáš unaveně. Vyčerpaně. Asi hubená. A pořád jen čteš. Měla by ses zamilovat. Zamilovat? Ale do koho? Žádný muž tu není. Ale láska osvěžuje, Frido, a podporuje chuť k jídlu. Nemám hlad. A kdyby kuchařka upekla koroptve, tvoje zamilované jídlo? Koroptve? Žádné už nejsou. Hodiny bijí dvakrát, už je čas. Historiku si? Jistě máš spousty zpráv o tom, co se v zemi od včerejška stalo. Co jsi zapsal? Jistě něco světoborného. Tak co, proč nic neříkáš? Nic zvláštního se nestalo. Všechno je v nejnudnějším pořádku, jako každý den ve vašem království, veličenstvo. Něco nového se určitě stalo, ne? Koroptev,
Nechytil někdo aspoň korupce? Ne, nic, jako vždycky. Jen o tomhle pánovi. Jehož jméno radši nechci ani. O tom zlém kouzelníkovi? O tom ukrutníkovi? Právě o tomto pánovi slyším špatné zvěsti. Musíme mu zatrhnout trejdy. Aha. Musíme. Nebo ne? Ale jak? Proti němu žádný člověk nic nezmůže. Nikdo nestačí na ty jeho čertovské čáry. Přines svoje peníze. Musíme se složit. Jsou pryč. Koupil jsem za ně kocourovy holínky. Teď nežertuj, Hansi. Vážně. Chtěl holínky, prý nám pomůže. Hubert je pryč. Zakletý. Abaddon po nás jde. A ty tvrdíš, že si dal svoje poslední peníze za boty pro kocoura? Měl plán. Chce něco velkého a když mu budeme věřit, tak... Věřit kocourovi? Ani s mými grošíky by Abaddon neměl dost. Na vyplacení Huberta potřebujeme plný měšec zlaťáků. A ty nám obstará tvůj kocour. Ano. Asi beznadějný případ. Beznadějný. Právě naopak, Hermane. Jsem plný naděje. Aspoň někdy. Stát! Kam pak jdeš? Ke králi. Lurua? Kam jinam? Zbláznil ses? Kocour ke králi? Smítko. Cože? Připravím vašemu pánovi královskou radost. Alor, puste mě dovnitř. A co pak máš v tom pytli? Koroptve, co jiného? Koroptve? A teď z cesty. Tut suit, král vám poděkuje. Veličenstvo! Novinka, veličenstvo, novinka! Nějaký muž, vlastně pán nebo dítě, prostě něco přišlo. Tak co to je, muž, dítě nebo co? To se dá těžko říct, v obličeji má spoustu chlupů, ale oči se mu odvážně blízkají jako oči dítěte a na nohou má krásné holínky a zdá se, že je velice zámožný a má... Dost, uveď ho sem. A... Možná bude zajímavý. Sally! Zdravím vás, veličenstvo, a princeznu jak bysmet. Můj pán hrabě z Karabasu se nechá panu králi poroučet. Hrabě z čeho pak? Hrabě z Karabasu posílá králi a jeho rozkošné dceři. Koroptve. Mundie, nejčerstvější zboží. Koroptve. Koroptve! Co to koroptve? To jsou koroptve! Kuchařko! Kuchařko, rychle, pospěš sem! Co se zase děje? Podívej se, co nám hrabě, Bůh ví, odkud poslal. No, není to úžasné? To jsou koroptve! Oškubej je, připrav marinádu. Šalotku, červené víno a ocet. Bobkový list. Jalovčinky. A pak je celé hodiny dus. Už spěchám! Apetit, máme zase apetit. A teď k tobě, milý posle. Co dobrého pro tebe můžeme udělat? Sklenku vína? Mističku, sklenka mléka mi přijde vhod. Mléko? Studené? Tak. Jak se jmenuje ten hrabě? Můj pán je hrabě Karabas. To jméno jsme ještě nikdy neslyšeli, že ne? Co víme o hraběti Karabasovi? Karabas. O hraběti Karabasovi tady nic není. Ani na mapě světa. Nic. Zvláštní. Je tvůj pán vůbec v rejstříku šlechty? Není, nedej bože, Francouz. Ne, pady tu. Francouz rozhodně není, ale žije v ústraní. Tam, na druhé straně mostu. Na druhé straně mostu? A vypadá dobře ten hrabě? Ale papa... Delicious. Vypadá delicious. Ženy po něm doslova blázní, Mondie. Spousty žen po něm šílí, to mi věřte. Ale on žádnou z nich nechce. Ale to je báječná novina. Měli bychom hraběte navštívit, co myslíš? Ne, neměli. Takové přepadení se prostě nesluší. Zeptej se svého pána, milý posle, a...
Tohle předej z díky hraběti. Vyřiď mu naše královské pozdravy a řekni, že ho brzy navštívíme na jeho zámku. Merci beaucoup. Počkej. Ty mu taky něco dej. Proč já? Neměla jsi snad radost z těch ptáčátek? Můj pán bude nadšený právě tímto klenotem. Magnifik. Jímá mě závrať. Taková spousta novinek. Komu patří ta louka lidičky? Čaroději Abaddonovi. Tady mu patří všechno. Vážně? Uděláme si přestávku. Dneska je pořádný horko. Hej, lidičky, to žito. Komu patří to žito? Abaddonovi. Komu jinému? Abaddonovi. Hej, vy tam, dřevorubci. Komu patří tenhle les? Kouzelníkovi. Tenhle les patří jemu. Všechno patří Abaddonovi. To se brzy změní. Tři dny už je pryč. Měl jsem ty boty koupit sobě. A hurá do světa. S Hermanem a Hubertem. Pryč odsud. Co by byl svět bez kocoura? Dej mi pokoj. To je nějaký pozdrav? Tomu říkáš vděčnost, mlynaříku? Abaddon Huberta proměnil v malého voříška. Začaroval ti bratra? To je mi líto. Je ti to líto? No a? Netrap se. Přece bys nevěšel hlavu. My dva to dokážeme. Musíš mi jen věřit. A propo, mluvíš francouzsky? Řečí králu? Jdi k čertu s tou svojí francouzštinou. K čertu? K čertu? I s tímhle? Jsou pravé? Říkal jsi sám, že štěstí leží na zemi? Voilà. V tomhle případě leželo v trubičce. Posílá ti je sám pan král. Osobně mi je předal. Ale tím to ještě nekončí. Hned zítra si zase obuj holinky a... Mám tam ještě něco. Je tam ještě něco. Ano, je tady ještě něco. Pro tebe. Soukromně. To je vůně. Od koho je ten šátek? Voní líp než chlebový kvásek. Chlebový kvásek? Ten šátek ti posílá princezna. Jmenuje se Frida. A chce tě navštívit. Ne, to není pravda. Vážně říkáš? Frida? A jak vypadá? Je to krasavice, superb. Čistá a bílá jako čerstvé mléko. Útlá a bystrá, jako myška na útěku. Nemohl jsem ti vybrat líp. Jako mléko. Jako myš? Taky jí něco dám. Hej!
Hej, Minkusi! Dej jí tohle. A že ji zdravím. Hansi, do mlýna, rychle! Rozdrtí nás jako mlýnský kámen zrno. Otevřete! Co chce? Otevřete! Tak zaplatíme. Hansi! Co? Mám pytlík plný zlata. Hansi, nežertuj. Proč už se nebráníte? Co se tady děje? Jménem Abadona, vy mlináři a psí synové, budete odsouzeni! Ne, my daně zaplatíme. Zaplatíte? Co to kňučí ten drzý jezevčík? Moje daně jsou nezaplatitelné. Chopte se jich, začarujuje myše maše hopky hop. Ne, počkejte, počkejte, my ty daně... Zaplatíme hned. A vy nám vrátíte bratra. Ha, takový oukropáři, jaký mají dluh? Tak kolik mi dluží? Hned to bude velkomožný, pane. Dělá to 4+4+4, tedy... Suma sumárum, sečteno a podtrženo, přesně 18 dukátů z čistého zlata. Hotově a na ruku, samozřejmě. 12. 12? Ty budeš se mnou smlouvat? 4+4+4 je 12. Je 18. 18. Ale ať už je to 12 nebo 18 dukátů, stejně je nemáte. Myše, maše, hopky, hop. Počkat! Čtyři. A čtyři. A čtyři. Je 18. 18 dukátů, tvrdých jak starý chléb. A teď nám vraťte našeho bratra. Zbláznil ses? Co jednou mám, nikdy nevydám. Podvodník. Vy jste podvodník. Máme ho. Teda, když on zaplatil. Vezmi zlato. A ty, netěš se předčasně. A co Hubert? A co Hubert? Co dál, můj pane? A teď zjistíme, jak to s tím náhle nabitým bohatstvím těch mlynaříků vlastně je. Budeme je špiclovat? To je geniální nápad. Záblesk ducha nelidsky veliký a smělý. Ale jak? Jak to uděláme? A kdo? Je to úkol přesně pro tebe. Pro mě? Mocný pane, já... Iny míny, misko, sisko. Já přece nic neudělám. A tě z tebe malý psisko. Našpicuj uši. Jak známo, psi mají nejlepší sluch. A nevracej se mi bez pravdy.
Jestli pak se ještě objeví. A jestli pak zase něco přinese. Život dostal hluboký smysl. Hlubší smysl. S těmi ptáčátky. S tím hrabětem. S tím hrabětem? S těmi koroptvemi, otče. Moje řeč. Možná bychom ho měli navštívit, Frido. Skočíme do kočáru a pojedeme. Ale otče, co by si o nás pomyslel? Co by si pomyslel? Milá návštěva. Saluji, veličenstvo. Přináším pozdravy od svého pána a čerstvé zboží. Qualité supérieure. Masíčko, masíčko, báječné masíčko. A tenhle věnec, nevím proč, posílá hrabě vám. To je neobvyklý dárek. A koroptve, jsme radostí bez sebe, milý posle. Historiku si zapiš to a sluho rychle do kuchyně. Proč jste sám? Kde je hrabě? No, pan hrabě má moc práce. Celý boží den čichá k šátku od princezny. A koupe se v jezeře. Koupe se? Ano, v jezeře. A myslí na princeznu. V jezeře? Na mě? A v tom jezeře, jaké to tam je? No, ošklivé a studené. Brr. Všude samá voda. To jezero je tak hnusné jako tráva. Fuj. Ale hrabě to jezero miluje. Dobře, dobře, to se hezky poslouchá. Asi bychom taky měli někdy vyjet k jezeru. My nemáme nic proti vodě. Avšak zapomněli jsme se vás zeptat, jak starý je pan hrabě? Ale otče, nezačínej zas. Je docela mladý a sežen, právě tak akorát. A výborně, a je to hrdina? Milý, žádného většího hrdinu neznám. Slyšela jsi, Frido, je hrdina. Je to muž, jak se patří. Můžeme ti něco nabídnout, milý posle? Dáš si sklenku vína? Merci, tisíce dík, zůstanu u mléka. A pro mě také mléko. Pro tebe mléko. Jak tomu mám rozumět? Jak chceš. Tady jsou, konečně. No tak, za panáčku je hezky. Hop, hop. Iny míny dívy dív, buď zas člověk jako dřív. Tak co jsi zjistil? Mocný Abadone, mocný páníčku, chci říct, mocný vládce světa. Už nikdy nechci být sem. Kdeci, co pro mě máš? Sledoval jsem toho kocoura a řeknu vám, že všechno se to děje kvůli koroptvím. Kvůli koroptvím? Chceš se vysmívat mocnému Abadonovi? Nikdy dobrotivý, pane, to bych se neodvážil. Mluvím pravdu. Ten kocour přiběhl ke králi v holinkách. Kocour v holinkách? Nechte mě domluvit, prosím. Ten kocour, tedy vlastně Hans. No, ten to byl, co vám můj pane to zlato na stůl vyvalil, vysázel. A ten Hans má zlato od svého kocoura, co nosí králi koroptve. Tak dost! Meč, kocour, král, koroptve, co to plácá? Ale ten kocour! A kocour, kocour, máš zpátky k ostatním psům. Velký pane, snažně vás prosím, udělal jsem vše, co jste mi rozkázal. Nenávidím toho psa, kterým jsem byl. Míny, míny, misko, fisko, a tě z tebe zase psisko. A teď mis. Ha. Kocour. V botách. Merci beaucoup. Jménem hraběte. My děkujeme. To my. Počkej, milý kocoure. Chci ještě něco. Takže děkuji. Mohli by nám dát svatý pokoj, ale to ne. Najednou si chtějí vyjet.
vyjet? Kdo si chce vyjet? No král a princezna. Ah. Chtějí si vyjet. A já chtěl jít zrovna v neděli do hospody na pivo a na kafe. Chtějí si vyjet? Už dávno nikde nebyli. A kam chtějí jet? K jezeru a v neděli. K jezeru? Kat, ten má žetě. Jo, ale kočí sem, kočí tam. Co by byl svět bez kocoura? No konečně. Tak, co říkala? Co říkal kdo? Aui, ty myslíš ji? No ovšem, že myslím ji. Mluvil jsi s ní? Mluvil. No a, líbil se jí věnec? No, děkuji ti za těch pár osin. Ale tady, voilà, to ti posílá její pan otec. Další zlato. Zlato. Minkusi, mockrát ti děkuji. Co je, není ti to dost? Ale ano, je. Jsi horší než studená sprcha. Tak řekni už něco. Co říkala? Jak vypadá? Je krásná jako zlatě zářící pšenka? Pšenka? Mon Dieu. No ale než to zapomenu. Od ní? Ne, to jsou kocouří chlupy mýho neboštíka dědečka a čistil si s nima zuby. Zlato už není pro pána tak důležité, co? Krásný den. Krásný den? Snad těžký den. Náš nejtěžší den, mlynaříku. Dnes na tebe čeká to nejtěžší. To nejtěžší? Co je to nejtěžší? To nejtěžší. Noční můra, mon Dieu. Tak mluv. Jsem připraven. Když dokážeš to nejtěžší, tak budeš hrabě a poháč a uvidíš Frídu. A Hubert? S tím si taky poradíme. Ruberikac se svým salabim. Tak mluv. Co je to nejtěžší? No, musíš se jít vykoupat do jezera. Do vody musíš, rozumíš? Do vody. To je všechno. Nic horšího? Dnešní ráno je prokoupel jako stvořené. Takhle to vidíš? Tak sebou hoď, ať nepřijdeme pozdě. Pozdě na co? Kočí. Kde je kočí? Ať hned přijde, jinak přijedeme pozdě. Pozdě? K čemu přijedeme pozdě? Nikdo nás přece nečeká. Ale není snad přesnost vlastností králů? Je. Kočí, kde vězíš? No jo, jo, kočí sem, kočí tam. Dnes jsem chtěl jít do hospody. Byli jsme domluveni. Ano, šup, šup, než začne pršet. Proč by mělo pršet? No, venku občas prší. Stojí to v mých knihách. Kočí, slyšíš? Spěchej, přijedeme pozdě. A proč ten spěch? No kvůli tomu dešti, Frido. Kam tak spěcháš, Hansi? K jezeru. Vykoupat se. Vykoupat se? Jezero je studené, už je než i smrt. Hansi, já mám strach. O tebe, o nás. Musíme zůstat spolu. Já se vrátím. Pomysli na Huberta. Kdybys, nedej bože, o mě se neboj. Mlynaříčku, nelelkuj tady. Ale op, jen žádný strach. Bonjour, druhý pane. Hansi, přece nechceš jít s kocourem. Ale ano, důvěřuj mi. Dobře to skončí, dnes je šťastný den. Hansi! Tak pospěš. Běž. Ali! Skutku nádherná projížďka. Za každým rohem něco nového. Počkej, u jezera. Svět je tak zajímavý, skoro jako v mých knihách. Takhle se hnát v holínkách, příšerné, horrible.
Je tady krásně. To ticho. A to nebe. Nebe, svlékni si šaty. Teď přijde koupel. Koupel v jezeře. Vstoupíš do něj jako mlynář a jako hrabě vylezeš ven. Takže neměj strach. Ještě pár kroků, až ti bude voda po prsa. Za chvíli přijede král. Dobře poslouchej, co mu budu říkat. A až vystoupíš z vody, tak budeš hrabě. Pravý hrabě, rozumíš? Já běžím napřed a budu na tebe čekat, na vás. V Abaddonově zámku. V Abaddonově zámku? Hej, co to děláš? Tyhle šaty už nepotřebuješ. Mlynářské časy jsou pryč. Hej, Minkusi, šátek, nech mi aspoň ten šátek. Všechno je tak krásné a veliké, nemyslíš? Je, děvenku, je. Hát, proč zastavuješ? Už jsme tam? Nejmilostivější králi, můj pán hrabě, se koupal v jezeře, když se tam objevil zloděj a ukradl mu šaty, které ležely na břehu, a náš kočár taky ukradl ten lump, tu teprni. Co? To je katastrofa. Zloděj je tady pro pána Jana. A teď je ve vodě úplně nahý a nemůže ven. Když tam ještě chvíli zůstane, tak se nastydne a možná umře, chudáček můj. Ve vodě nahý? Pro rány boží, to je katastrofa. Musíme mu pomoct. Kde je pan hrabě? Pane hrabě, žádný strach! To jsem já, pomůžu vám! Děkuju. Děkuju vám. Kočí, tak dělej něco, přines panu hrabě ty šaty, vždyť mu jde o život, spěchej, leď rychleji než tatarský šíp. To mi dneska nedáte ani chvíli pokoj. Já spěchám napřed k zámku svého pána. Napřed? Proč spěchá napřed? Hej, vy tam, sekáči, poslouchejte, za chvíli pojede kolem král. Když bude chtít vědět, komu patří ta louka, tak odpovězte hraběti Karabasovi. Rozuměli jste? Karabas! Pane hrabě, už můžete vylézt z vody. Nechám vám šaty tady a jdu do kočáru. Hej, hola! Za chvíli pojede kolem král. Když bude chtít vědět, komu patří ta pole, řekněte mu dobrotivému hraběti z Karabasu, kterého z celého srdce milujeme. Rozuměli jste? Ale ty patří velkému čaroději Abaddonovi. Řekněte toto jméno, Karabas. A nebudete litovat. Vypadá dobře, ne? No, na první pohled a prima vista mi nezbývá nic jiného, než dát své dcerunce za pravdu. Krásný muž a hrdina. Frido, chováš se nepřístojně. Otče, co si to myslíš? Koukala jsem na vyřezávaný sloupek kočáru. Je pevný. A má krásné tvary. Frido, začni se chovat jako princezna. Ale proč? Proč máme lhát? Abaddon nás potrestá. Když neuděláte, co říkám, tak vás začaruje. Udělá z vás psy, kočky a myši. Tak si to pamatujte. Karabas. Jsem hotov. Můj králi. Princezno. Jsem váš služebník. Jsem okouzlena. I váš krásný dárek mě natchnul. Ty koroptve? Myslím tenhle.
Moc vám děkuji za pomoc. Není zač, těší nás, že jsme se vám mohli odvděčit, tedy já osobně. Zavezeme vás na váš zámek. Na zámek? Aha, na můj zámek, veličenstvo. Zvu vás do svého zámku, prosím. Váš zámek už musí být na blízku, pane hrabě, že? Můj zámek? Ano, není odsud moc daleko. Podívejte se, ta louka. Kočí, zastav! Hej, hola, sekáči! Komu patří to seno? Panu hraběti Karabasovi! O, vida, vida. Huberte, jsi to ty? To jsem já, Minkus. Doveď mě ke kouzelníkovi, prosím. Dobře. Máte pěkný kus země, pane hrabě? To mám, ano, jistě. A jako na zavolanou. Kočí, zastav! Hej, hola, sekáči, komu patří to žito? Dobrotivému hraběti Karabasovi, kterého ze srdce milujeme! Vida, vida. Pane hrabě, máte krásný kus země. A ten čistý vzduch? Všude kolem? Ano, a krásně voní. Ne jako ve mlýně při mletí. Ve mlýně? Jak jste na to přišel? No, napadlo mě to. Sedlák sklízí žito, mlynář mele mouku a pekař peče báječný voňavý chléb. Mlynář, mlýn, voňavý chléb, to zní tak poeticky. To... Hluboký les s mohutnými stromy. Kočí! Hej, lidičky, komu patří to dřevo? Panu Karabasovi, nejbohatšímu a nejkrásnějšímu ze všech hrabat. Já zírám, já zírám. Díky, Huberte. Se odvažuje. S vaším dovolením, velký Abadone Magnificence. Dobrý den, ty kocoure v botách. Jak jsi se sem dostal? Jsem učenec, profesor metamorfistiky z Hvězdné akademie bláznivých věd. Věci, kočičko, nemám čas. Co chceš? Slyšel jsem, že se dokážete kdykoliv proměnit v jakékoliv zvíře, které se vám zlíbí. Ano, a v jakékoliv zvíře, které se mi zlíbí, dokážu proměnit i tebe, učený pane metamorfistiku. Pokud jde o psa, lišku nebo vlka, tomu bych i věřil. Můžu tě proměnit například v kočičku. To vám věřím na slovo, tomu věřím, ale že byste se vy dokázal proměnit třeba ve slona, to se mi zdá zhola nemožné a právě proto jsem tady, abych to viděl pro vědecké účely. Ve slona? To je maličkost. Cinky linky ding dong don, ať je ze mě slon. To je úžasné. Ležím v prachu s samým obdivem k vám. Rádo se stav. Děkuji. Děkuji. Ale dokázal byste se proměnit i ve lva? Velva? To je hračka. Halí velí F, ať je ze mě lev. O něčem takovém se mi nezdálo ani ve snu. Já... Umírám obdivem. To nic nebylo.
Podám naší akademii zprávu, jaký jste dokonalý a nedostižný kouzelník. Také krásný muž. Ale mám ještě jednu prosbu. Něco víc, víc než všechno ostatním by bylo, kdybyste... A jaké zvíře bys chtěl, abych proměnil tebe, ty mlynářů v kocoure? Pro vědecké účely, samozřejmě. S vaším dovolením, slovutný velmistře proměňovacích umění... Nic ti nedovolím. Psi milují králíky, jo. Přesoucí se malé králíčky, tak s tebe udělám králíka. Ale opravdu největší zázrak by byl, kdybyste sám sebe proměnil v maličké zvíře, třeba myšku. A už toho divadla nech, kocoure. Ine mine pumprnik. Myš, moje poslední přání, pane. Myš, to by byl vrchol. Hovlík a lík, a tě s tebe. Já to věděl. To nedokážete, toho jsem se obával. I ten největší má svoje hranice. Cože, myslíš, že to nedokážu? Že by se tak velký muž proměnil v myš, to je zhola nemožné. Nemožné? Pro mě není nic nemožné! Ine mine kiš, ať je se mě myš! Díky, Minkusi. za málo, Huberte. Hansi, Huberte! Pane hrabě, jak jste na tom s francouzštinou? Mon Dieu. Nemluvím francouzsky. Ne? My taky ne. Ani ně. Tak to se k sobě hodíme. Ale ještě něco mě zajímá, milý hrabě. Jak to vydržíte s tím? Však víte, musí sídlit nedaleko. Myslíte, zlého čaroděje Abadona? Lidičky, tamhle přijíždí váš zachránce. Velký hrabě Karabas. No, Abaddon už je pryč. Navždycky. Zahnali jsme čaroděje k čertu. K čertu? Je pryč? Jeho vláda skončila? A tamhle to... To je váš... Váš zámek? Jsou to vaši podaní nebo nejsou? Kočí zastav! Váš zámek? Je. Můj zámek. To je můj zámek. My zíráme. A já chtěl jít dnes do hospody. Krásný zámek. Hodí se k těm polím, loukám a lesům, pana hraběte. Je větší a nádhernější než náš zámek, tati. Myslíš? Já ne. Pane králi! Veličenstvo. Přijeli jste na zámek mého pána, pana hraběte, a prokázali jste mu tím poctu na celý život. Jsme mile překvapeni. Pane hrabě, je vám dobře? Je. Nikdy mi nebylo líp. Huberte! Hanzi! Jsi zachráněný. Hansi! Udělala jsi všechno správně.
Bratři pana hraběte. Gratuluji. Váš bratr je bašák. Nemyslíte? Jasně, že je. To teda jo. Máte pravdu, veličenstvo. Tati. Chtěl jsi něco oznámit. Jo. Pane hrabě, jak se tak hezky říká, co můžeš udělat teď, neodkládej na zítřek. A proto přijměte hned teď ruku mé dcery. Já snad s ním. Tohle je přece jen trochu předčasné, ne? Můj králi, mohu vás o něco požádat? Přál bych si, abyste odměnil mého posla. Bez něj bychom tady tak šťastně nestáli. Aha, máte pravdu. A proto... povyšuji vás z moci svého královského úřadu do šlechtického stavu. Jak se jmenujete? Jmenuje se Minkus. Narodil se ve mlýně, ale pozvedl se svými činy. No pravda. Tak poslyš, Minkusi, vyslanče, hraběte Karabase. Až moje maličkost jednou zemře a hrabě Karabas se ujme mého trůnu, budeš jeho prvním ministrem. Veličenstvo, padám do prachu štěstí. Znění: Zdeněk Hruška, Michal Holán, Pavel Šrom, Zbyšek Pantůček, Klára Jandová, Zdeněk Mariška, Jiří Valšuba, Libor Bouček, Tomáš Borůvka, Svatopluk Šuler, Michal Jagelka, Petra Jindrová, Bohuslav Kalva a další. Překlad: Ivan Hanuš. Zvuk: Eliška Bejčková. Produkce: Martin Kot a Pavla Draxlerová. Dialogy: Hana Hanušová. Režie: Alice Hurichová. České znění ve studiu Barrandov v roce 2010 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.